Přijeli jsme si pro tři body máme, tak to je pro nás důležitý. Zápas vypadal tak, jak vypadal. První poločas si myslím, že oba týmy nic moc nepředvedli, když my jsme měli trošku víc ze hry, víc šancí. Druhý poločas už byl, si myslím, v naší režii. Domácí hrozili maximálně ze standardek, kde mají vepředu dva vysoký hráče, důrazný spíš silový hráče, který tam podrželi párkrát balon, tak je tím hrozili a gola vlastně dali tak jenom po rohu. Já jsem naše hráče nepoznával, odehráli první poločas katastrofálně, takhle jsme odehráli jedině se Střešovicema, bylo to snadný, já jsem se divil jsem se, že o půli jsme neprohrávali 3-0, protože za takovýhle výkon jsme si to zasloužili, druhou půli jsme se zvedli trochu a zase jsme nedodrželi to, co jsme si řekli, nepřistupovali jsme k hráčům a toho vypnula branka druhá, třetí hezké trestňáka a bylo to hotovo. Takhle, řekli jsme si, že po podzimu bychom chtěli mít minimálně 21 bodů, máme k tomu ještě bod, jo, mohli jsme být vejš, jo, samozřejmě, tak kdo by nechtěl být vejš, jo, to je takový, tak jako určitě chtěli bychom vejš a tým na to tady je, aby byl vejš. No, mně to připadalo, že ty hráči se zlepšili, uzdravení nejsou, protože nám chybí už 4 hráči základní sestavy, ale je to tím, že my dvakrát jednou vyhrajeme venku, po druhé vyhrajeme venku a oni si myslí, že jsme mistři světa, když takhle fotbal se nehraje. Nehrajeme to s pokorou a nehrajeme to ani s uměním a je to strašný. Strašný, jsem zklamaný dneska hrozně. Tak my tady máme vlastně 3 hostovačky, to je Balík z Hostivaře, tam bychom chtěli, nebo já osobně bych chtěl, aby pokračoval, samozřejmě to už je potom na jednání mezi klubama, máme tady na jiného golmana provazníka, který tam měli teď ke konci, místo naší jedničky, ten je na hostování ze Sparty na rok, takže tam to zatím nějak řešit nemusíme a Dan Rapan, který tam šel v průběhu druhé půle a ten je taky na rok na hostování u nás. A podívejte se, on to řekl takhle, změny, to by museli být tady nějaký lidi, kteří by do toho dali prachy a ty lidi nikde nejsou, když nejsou ve státě, v politice, tak nejsou ani ve fotbale. Zkrátka peníze nejsou, to snad víte všichni a jestli to budeme hrát s tímhle a budeme hrát o záchranu, to nechte na nás, co s tím uděláme. Příprava se bude odehrávat asi spíš jenom v podobě přáteláků. Loni jsme hráli nějak zimní turnaj a bylo to nakonec od ledna vlastně, nebo na zimní turnaj se odehrálo nějakých 10 zápasů, což potom se projeví i v mistrácích, tak letos možná to vypadá tak, že budeme mít během zimní přípravy nějaký 4-5 přáteláků spíš, že leden bude prostě jenom o fyzice.